organizace Dům zahraniční spolupráce, zřízená ministerstvem školství, vyhlásila soutěž Evropský projektový den, aby podpořila zapojení organizací do programu Erasmus+. Soutěž v Karlovarském kraji vyhrála základní a praktická škola v Aši se svým projektem Evropské tržiště. Každá třída si vzala za úkol zhostit se jedné členské země Evropské unie. Vzali jsme takové ty nejtypičtější, protože naše děti opravdu mají problém s tím, že nerozlišují často, co je stát, co je město, takže jsme vzali takové ty fakt typické jako Řecko, Nizozemí, Německo. Evropské tržiště, které žáci vytvořili před budovou školy, navštívili i děti z dalších ašských škol a školek. Pracovníci Domu zahraniční spolupráce si pro žáky školy připravili vlastní program. My tady s dětmi děláme různé kvízy nebo soutěže, křížovky o Evropě v rámci programu Erasmus+, aby měli o Evropě nějaký ponětí. Pro pedagogy spořádající školy i další zájemce připravili pracovníci Domu zahraniční spolupráce prezentaci o možnostech programu Erasmus+. Erasmus+ je program Evropské unie, který podporuje vzdělávání a práci s mládeží v Evropě. Díky němu mohou například školy a další organizace v Evropě spolupracovat. Žáci, studenti a mladí lidé se mohou v zahraničí učit nebo tam pracovat.